Milí žáci, vítejte na dnešní video lekcii z českého jazyka a kultúry pro druhý ročník strednej školy. Tématem dnešného videa bude človek a citový život. Jmenuji sa Tijana Trbojevič a budu vás dnešní video lekcii provázet. Po tejto video lekcii budete prispôsobovať prízvuk a intonaci, používať doporučené jazykové prostředky, pripravovať a formulovať vlastní projevy, správne psát väčšinu známych slov, rozlišovať údaje podľa dôležitosti, zisťovať kľúčové údaje a rozvíjať osobný potenciál. Ke sledovaní video lekcie si pripravte sešit, tušku a gumu, nebo propisovať si tušku a bielitko, tablet, mobil nebo notebook s pripojením k internetu. Pripomínam, že video lekcii môžete kdykoľvek zastaviť, znovu sa podívať a poslechnúť, také si zapsať to, čo považujete za dôležité a video si znovu spustiť. Celý náš život je prostúpen rozmanitými city. Již od svého narození prožívame sebe i svet, navazujeme citové vztahy s druhými lidmi a učíme sa rozumieť vlastným citom i citom ostatných lidí. Protože snad každý z nás touží prožiť spokojný a citovie bohatý život, zamyslíme sa v dnešní videolekcii nad tým, jak city ovlivňují naše chování a poznávanie sveta kolem i nás samotných. Vysvetlíme si, jak môžeme svoje city rozvíjať a usmierňovať a jak postupovať, abychom nalezli uplatnenie ve společnosti a získali přátele. Jak velký význam pro náš život i pro naši sebedůvěru mají kamarádské a přátelské vztahy s vrstevníky a jak můžeme přátele získat. Prosím, zastavte si video a přečtěte si příběh. Príkladu Kláry vidíme, že svet kolem nás i sami sebe nejen poznávame, ale také citovie prožívame. City sú neoddeliteľnou súčasťou našeho života. Sú prožitkem našeho vztahu ke skutečnosti, k druhým lidem, jejich výtvorom, prírode, zvířatom i k sobě. Ke svým poznatkom o svete, svým myšlenkám a činom. Vztah k sobě prožívala Klára jako hrdost, jistotu, užitečnost, vztah k druhým lidem jako radost, sounáležitost, žárlivost, zlost, vztah k novým činnostem jako nadšení, uspokojení, vzrušení, krásu. Skutečnost, která nás obklopuje, i sami sebe prožívame nejen jako příjemné, nebo nepříjemné, ale naše city, jak sme videli u Kláry, sú mnohem složitejší a bohatší. Skladných citu jmenujme napríklad radosť, sympatii, obdiv, lásku, uspokojení, nadšení, hrdosť, jistotu, sounáležitosť. Ze záporných smutek, strach, trému, neistotu, nespokojenosť, rozladení, rozhorčení, zlost, závisť, žárlivosť. Kladné a záporné city môžeme deliť podľa délky jejich trvání na nálady, afekty a vášne. Klára měla v důsledku nesouladu sívou smutnou náladu a byla nešťastná. Když si našla nové kamarádky, její nálada se zlepšila a stala se radostnou. Nálady trvají poměrně dlouho a nebývají tak silné jako afekty a vášně. Mění se zpravidla po více či méně dlouhé době. Jsou dny, kdy máme pocit spokojenosti a radosti, všechny lidi vnímáme jako milé a dobré, počasí jako příjemné, i když prší,
a sve chování jako úspěšné. Díky své dobré náladě vidíme svět v růžových barvách. Jindy, máme-li špatnou náladu, jsme smutní, nejistí, podráždění a tutéž skutečnost, kterou jsme při dobré náladě vnímali kladně, vidíme jako špatnou, sami podvod a přetváčka, počasí jako mizerné. Z toho je zřejmé, že nálady často zkreslují naše vnímání skutečnosti. Zamyslete se nad tím, jaké nálady u vás převažují. Uvědomujete si jejich příčiny? Pokud reagujeme na dobrodružné výpravy podobně jako Klára nadšením, na komické situace salvou veseli, na uhynutí milované kočky žalem a na něčí podvod zlosti, reagujeme afektem. Afekty jsou velmi silné city, trvají poměrně krátkou dobu a týkají se konkrétní věci, osoby nebo situace. Bývají doprovázeny i výraznými vnějšími projevy, smíchem, pláčem, červenáním, blednutím, zlým pohledem, boucháním pěsti do stolu. Jistě se vám již někdy stalo, že jste někoho utěšovali v jeho žalu a on se rozeštkal ještě víc, nebo že jste napomínali někoho, kdo se vztekal a on se vztekal tím víc. Všechny podněty, slova a gesta, která na nás působí v době, kdy prožíváme afekt, vyvolávají totiž jeho zesílení. Vypadá to, jako bychom přilévali olej do ohně. Proto je vhodnější uklidňovat člověka, který je v afektu, až po jeho odeznění, kdy je již schopen rozumně posoudit své chování. Afekt můžeme úspěšně ovládat pouze v počátečním stádiu, kdy se ještě plně nerozvinul. Častými afekty reagují na životní situace lidé málo vychovaní, kteří se nenaučili kontrolovat své citové projevy. Proč bychom se měli naučit kontrolovat své afekty? Někteří z nás s nadšením sbírají známky nebo pohlednice, pěstují kaktusy, chovají želvy, králíky či močata a jsou ochotní podstoupit téměř cokoliv, aby vzácné objekty svého sběratelství nebo chovatelství získali. Toto chování je doprovázeno silnými a poměrně dlouhodobými city, označovanými jako vášně. Kromě vášně sběratelské, pěstitelské a chovatelské, známe též vášeň čtenářskou, cestovatelskou, milostnou, vášeň pro studium určitého oboru nebo pro práci v určité profesi. Ale také vášeň hráčskou, pijáckou, vášeň pro určitého člověka či pro určitou ideologii. Jak je vidět, naše vášně mohou být hodnotné, ale také velmi schoubné, to jest špatné. Prosím, zastavte si video a přečtěte si příběh. Máme sklon věnovat se činnostem, které nám přinášejí uspokojení, radost a vzrušení, setkávat se s lidmi, s nimiž se cítíme dobře, nebo které máme rádi. Chovat zvířata, která se nám líbí. Naproti tomu se vyhýbáme činnostem a lidem, zbuzujícím naši nelibost, nejistotu a nespokojenost. Cíti dodávají veškeré naše činnosti, energii a směr. Motivují nás. Příběh Barbory nám ukazuje, že city jsou významnou složkou našich potřeb. Potřebujeme nejen jíst, pít, spát, odpočívat, ale chceme být také jako Barbora, uznávaní, někým bezvýhradně
přijímaní, být aktivní, rozvíjet sami sebe, případně ovládat druhé. Jaké potřeby mohou být základem snahy žáku dobře se učit? Prosím, zastavte si video a přečtěte si příběh. Protože mají city v našem životě tak velký význam, je pro nás důležité poznat city své i druhých lidí a porozumět jim, abychom je mohli rozvíjet a usměrňovat. Poznávání citů druhých není snadné. City jsou velice osobní, patří pouze prožívajícímu. Že je někdo zamilovaný, se mohou lidé dozvědět z jeho chování. Ale jak hluboce miluje, ví pouze on sám. City, které prožíváme, můžeme projevit, ale můžeme je také potlačit. Nebo dokonce vyjadřovat jiné city než ty, které skutečně prožíváme. Bolest, kterou nám druhý svým chováním způsobil, nemusíme dávat najevo a naopak se můžeme ještě usmívat. Při poznávání citu druhých lidí tedy záleží jednak na jejich ochotě city projevit, ale i na naší schopnosti si vnější projevy citu druhého správně vyložit. Viděli jsme to v případě Jany a Aleny. Tutéž situaci mohou různí lidé i my sami prožívat různě. Naše porozumění citům druhých vzrůstá s naší zkušenosti s lidmi a s tím, jak se zdokonalujeme v poznávání vlastních citů. Můžete uvést příklady, kdy jste se zmýlili v odhadu citu druhého člověka. Prosím, zastavte si video a přečtěte si příběh. Naše poznávání citu druhých lidí souvisí s naší schopností vnímat druhé takové, jaký skutečně jsou. Z našeho příběhu je však patrné, že vnímání druhých není tak jednoduché, jak by se na první pohled zdálo, a že má svá úskaly. Chování druhých lidí totiž můžeme připisovat vlastnostem, které ve skutečnosti nemají. Co může zkreslovat naše vnímání druhých lidí? Především je to prostředí, ve kterém druhého člověka vnímáme. Protože ve škole vystupují do popředí výsledky učení, mají učitel a spolužáci sklon pohlížet na žáky s nižšími výkony v učení jednostranně, prostřednictvím jejich neúspěchu. Mohou proto opominout jejich ostatní vlastnosti a dovednosti, například dobrosrdečnost, ochotu pomoci nebo řadu dovedností praktického života. Nálepka špatného žáka může zkreslovat vnímání jeho osobnosti. Někdy vnímáme druhé z hlediska jejich převažující nebo nápadné vlastnosti. Například krásné lidi máme sklon vnímat také jako chytré, schopné, dobré a přátelské. A lidi nepřitažlivé naopak jako neschopné a nepřátelské. Máme sklon vnímat druhé především podle prvního dojmu, který na nás udělali. Někdy máme sklon vnímat druhé takové, jaké si je přejeme mít. Své kamarády a lidi, které máme rádi, vnímáme většina po všech stránkách kladně a jejich případné nedostatky přehlížíme. Zatímco své nepřátele nebo lidi, které nemáme rádi, máme sklon vnímat po všech stránkách záporně. Protože nejsme, jak jsme viděli, nestrannými pozorovateli, neměli bychom s hodnocením druhého člověka spěchat.
Měli bychom se snažit získat o něm co nejvíce informací pozorováním jeho chování v různém prostředí a v různých situacích. Naše vnímání pak bude více odpovídat skutečnosti, protože podle toho, jak druhé vidíme, se k ním také chováme a utváříme si k ním vztah. Může naše zkreslené vnímání narušovat kladné vztahy k lidem. Prosím, zastavte si video a přečtěte si příběh. Pro svůj život potřebujeme mít kolem sebe lidi, které máme rádi a kteří mají rádi nás, kteří se dovedou cítit do toho, co prožíváme a jsou schopni nás pochopit. Jinak řečeno, potřebujeme mít citové vztahy s druhými lidmi. V důsledku osamostatňování od rodiny, která však nadále vytváří pevné citové zázemí, nabývají v dospívání na důležitosti citové vztahy s vrstevníky. Viděli jsme to v příběhu Petra. Navazujeme v kamarádství i hluboká a pevná přátelství, která mohou přetrvat až do dospělosti, někdy dokonce po celý život. Kamarádi nám nabízejí spolupráci, poskytují nám značnou míru nezávislosti na dospělých a dávají nám pocit sounáležitosti se skupinou a pocit vzájemné solidarity. Kamarádství je uzavíráno mezi chlapci nebo mezi děvčaty, ale objevují se i kamarádství smíšená. Kamarádské vztahy se vytvářejí hlavně na základě blízkosti, to znamená, že spolu kamarádi, zpravidla děvčata nebo chlapci, kteří sedí blízko sebe ve třídě, mají společnou cestu ze školy nebo blízko sebe bydlí. Mají-li k sobě fyzicky blíž, mají o sobě i více informací. Lépe se znají. Kamarádi jsou také blízci v zájmech a v pohledu na různé životní situace. Mívají podobný způsob chování a podobný životní styl. Důležité jsou i společné kladné zážitky. Když Petr a ostatní členové klubu prožívají uspokojení a radost ze společných činností, posuzují se díky těmto společným zážitkům vzájemně tak kladně. S našímu navazování kamarádství přispívají i některé naše osobní vlastnosti. Upřímnost, pochopení pro druhé, ochota pomoci, družnost, přívětivost, veselost a slušnost. Bez kamarádu často zůstávají jedinci neúpřímní, zlomyslní, hrubí, pyšní, pomlouvající druhé a myslící hlavně na sebe. Mezi dobrými kamarády si zpravidla najdeme i úpřímného přítele. Přátelství je hlubší a důvěrnější vztah než kamarádství. Přítelkyni nebo přítele si vybíráme na základě jeho osobních vlastností. Přátelství doprovázejí city náklonosti, lásky a vzájemnost. Jde o vzájemnost citu, tedy vzájemné sympatie, důvěru, porozumění a úctu. Vzájemnost názoru, vzájemnou pomoc a společnou činnost. Pro dospívání je příznačná úcta k znalostem a dovednostem a proto si volíme přátele i na základě toho, co dovedou. Poslechněte si píseň o přátelství a při poslechu doplňte vynechaná slova. Přátelství významně přispívá k rozvoji sebepoznání a sebedůvěry. V dospívání již přestáváme být pohroženi hlavně do sebe a jsme schopni přijmout a mít rádi druhé lidi, nejprve lidi stejného pohlaví,
ktorí sa od nás tolik neliší a s ktorými sa cítime istejší. Díky tomu, že sa mají přátelé vzájemne rádi, mají k sobě důvěru a jsou k sobě otevření, mohou si o sobě vzájemně poskytovat informace o tom, jak se chovají a jaci jsou, jak se jeví druhým. Přátelství nám dává zakusit pocit, že nás druhý člověk bezvýhradně přijímá. Víme-li, že nás mají druzí rádi, nejen s našimi přednostmi, ale i slabinami, s nimi jsme sami nespokojeni, snáze přijmeme sami sebe takové, jaci jsme. A naučíme se mít rádi. Naučíme-li se citlivosti vůči druhým, staneme se citlivější i k sobě. Prosím, zastavte si video a přečtěte si příběh. Jsme-li schopni překonat v přátelském vztahu vzájemné odlišnosti, jsme schopni podstoupit riziko vztahu s člověkem, který se od nás liší tolik jako bytost druhého pohlaví, jsme připraveni navázat i vztahy milostné. V dospívání mají tyto vztahy často ráz přátelství, jak jsme viděli i v příběhu Honzy. A soustředují se na společnou činnost pro školu nebo v oblasti zájmu. Vzájemná setkání dvojice se uskuteční převážně v rámci skupiny kamarádů a při jejich činnostech. Někdy společně s jinými spřátelenými dvojicemi navštěvují kulturní a sportovní programy, diskotéky nebo pořádají výlety do přírody. Vlastní milostné vztahy se zpravidla rozvíjejí až v období mládí. Jak bychom se měli k druhým lidem chovat, abychom s nimi navázali kladné a dokonce kamarádské nebo přátelské vztahy? Především bychom k ním měli mít samý kladný vztah a důvěru. Ten, kdo má druhé lidi rád, toho mají druzí zpravidla také rádi. Máme-li sklon vidět na druhých lidech především jejich kladné stránky, chováme se vůči ním také kladně, ohleduplně a s úctou. Druzí se pak zpravidla chovají podle tohoto našeho očekávání. Nejlepší způsob, jak získat přátele, je být sám dobrým přítelem druhým. To znamená umět dávat druhým najevo svou úctu a lásku, být laskavý a nápomocný i citlivý k jejich problémům. Pečlivě nasloucháme tomu, co druhý říká. Tím mu dáváme najevo, že jsou pro nás jeho sdělení, jeho pocity a názory důležité a že si ho vážíme. Snažíme se druhému člověku porozumět, cítit se do jeho pocitu a do jeho pohledu na věc. Snažíme se vidět problém také z jeho zorného úhlu. Na to, co nám druhý sděluje, bychom měli také vhodně reagovat, podporovat jeho pocity a názory, pokud jimi neohrožuje práva, život či svobodu jiných lidí, tím druhému pomáháme, aby se cítil lépe. Měli bychom se vyvarovat reakcí, které druhého ponižují, jako je skákání do řeči, vnucování vlastního názoru, ignorování toho, o čem druhý mluví a bezohledného nastolování vlastních témat. Neměli bychom mluvit jen o sobě a předkládat vlastní názor jako jedině správný, protože lidé mohou mít na tuto skutečnost různé názory. Jak bychom měli postupovat, máme-li na věci jiný názor než druhý? Měli bychom brát v úvahu vlastní zájmy i zájmy druhých
а в клиднем, вјецнем розговору се добрат решени, кер би респектовало потреби всех стран, а прото било провшехни пријателне. Як сме си јиш рикали, в пријателстви су оценјовани и зналости, а доведности. Прото бихом се мјели снажит в нечем виникнут, нјецо умњет. На завјер бихом си мјели рицт, же бихом се мјели ховат так, абихом виволали кладни встах других лиди к собје. Отаски а уколи. Ктере лиди за свего околи поважујете про себе за најдулежитејши, а проч? Замислете се на тим, ктере све потреби успокојујете в кругу свих камараду. Јаке сполечне цити проживате с камаради при сполечних чиностех? Замислете се на тим, кто е веќије у сполужаку најоблибенјејши. Покусте се учит, ктере јего властности к тому приспивај. Јак бисте могли злепшит све ховањи, вучи врстемникум, а доспелим, аби се злепшил јејх встах к вам самотним. Последним уколем тето видео лекција себеодноцени. Тимто способом си овјеруете што сте се научили, што вас бави, а што вас не бави. Як сте се при праци цитили? Дякую за вашу позорност, а тешим се на далши видео лекција.